Jaká je vaše osobní víra, pokud jde o vzkříšení? Co si myslíte, že se stalo? Věříte v něco nebo se jen snažíte interpretovat text a pochopit, jaké je jeho poselství? Vatikán 2000 let mlčel, zatímco odlehlá pevnost v Etiopii střežila poslední slova Ježíše před jeho na nebe vstoupením. Z nějakého důvodu však byl tento konkrétní přepis a nejúplnější Bible, která tato slova obsahovala, před Západem utajen. Zmiňuje se vůbec etiopská Bible o Ježíši? A stručná odpověď na tuto otázku zní ano. Zmiňuje život, smrt a vzkříšení našeho Pána Ježíše Krista. Při nedávném hlubokém ponoru byl Joe Rogan ohromen etiopskou Biblí, která obsahovala téměř neuvěřitelné detaily. Odhalíme šokující odhalení, která etiopské svitky celou tu dobu bezpečně uchovávaly. Abychom pochopili, proč byla tato slova vymazána, musíme se podívat do knihy, kterou svět nikdy neměl vidět. Do zakázané knihy. Už jste někdy vzali do ruky knihu a zjistili, že ta nejdůležitější kapitola byla vytržena? No, přesně tak někteří učenci vnímali Bibli po celá léta. Všechno sahá až do doby, kdy Ježíš vstal z mrtvých, zjevil se několika lidem a pak se vznesl do nebe. Tyto učenci měli pocit, že časy mezi těmito obdobími byly příliš rychlé, téměř uspěchané. Existuje 40denní mezera, kdy se dozvídáme, že Ježíš učil apoštoly, přesto je o samotném rozhovoru jen velmi málo informací. Zatímco západní Bible výslovně nezmiňuje podrobnosti rozhovoru, etiopská Bible toto mlčení vyplňuje dokumentem zvaným Epistula Apoštolum. Tento text knihy je údajně naplněn téměř 60 otázkami a odpověďmi mezi vzkříšeným Kristem a jeho následovníky, což zahrnuje podrobný popis toho, co se stalo během jeho posledních týdnů na zemi. V knize Apoštolové kladli otázky a odpovědi, které dostávali, byly mnohem mystičtější, než na co jsme zvyklí. Ježíš popsal své vzkříšení nikoli jako prostý návrat do fyzického těla, ale jako metamorfózu. Vysvětlil, že se jeho forma změnila ve světelné tělo, které nebylo ani duchem, ani masitou formou. Bylo to něco úplně jiného. Tato úroveň mystiky související se vzkříšením byla plánem toho, čím se lidé nakonec mohou stát a je klíčovou součástí etiopské tradice. Snad nejděsivější část Ježíšova rozhovoru se svými učedníky se týká budoucnosti. V těchto svitcích Ježíš varuje své následovníky před tím, co čeká církev. Konkrétně se zmiňuje o slepých vůdcích a skorumpovaných učitelích, kteří nakonec zasáhnou a upraví jeho poselství tak, aby odpovídalo vyprávění. Předpověděl, že jeho slova budou překroucena, aby sloužila zájmům mocných mužů, nikoli duším lidí. Toto varování vysvětluje, proč etiopská církev tak usilovně pracovala na tom, aby svých 81 knih zachovala přesně tak, jak byly. Věřili, že chrání nefiltrovanou pravdu před světem, který ji chce pohřbít. Zatímco Západ se přikláněl ke zjednodušené verzi víry, Etiopie po léta skrývala složité detaily těchto závěrečných rozhovorů. Pokud ale tato slova byla tak důležitá, proč římská říše strávila staletí tím, že se o nich nikdo nedozvěděl? Ve 4. století chtěl římský císař Konstantin sjednotit svou obrovskou říši pod jedním náboženstvím. K tomu potřeboval jednu oficiální knihu, která by je držela pod kontrolou. Jeho tým biskupů prošel stovky dostupných svitků a rozhodl, které z nich se dostanou do výběru. Hledali konzistenci a témata, která by povzbuzovala k poslušnosti autoritě. Zatímco se to dělo, oxomická říše v Etiopii dělala něco velmi odlišného od toho, co římský císař plánoval. Místo toho shromažďovali všechny posvátné spisy, které mohli najít. To nakonec vedlo k jejich 81 knižní Bibli, zatímco Západ se spokojil s mnohem menším počtem. Římská církev nakonec začala označovat vše, co si nevybrala, za kacířství, a to byla tehdy nebezpečná nálepka. Pokud kniha hovořila o nalezení Boha přímo v sobě, bez pomoci kněze, bylo to vnímáno jako hrozba pro stát. Římská verze Bible se začala silně zaměřovat na hřích a myšlenku, že lidé jsou dlužníci, kteří potřebují instituci, která je zachrání, což se velmi lišilo od etiopských textů, které byly spíše průvodcem kosmickou svrchovaností.
V těchto starších svitcích vzkříšení nebylo jen o Ježíšově zaplacení dluhu za lidstvo, ale také o znovuzískání vnitřní boží síly. Víme, že tyto texty nejsou nějakým moderním výmyslem, a to díky germánským evangelím. Toto jsou nejstarší ilustrované křesťanské knihy na planetě, které byly objeveny v odlehlém klášteře v etiopské Vysočině. Když vědci použili radiokarbonovou metodu, zjistili, že knihy jsou o stovky let starší než téměř jakákoliv Bible v Evropě. To byl další důkaz, že Etiopie měla nefiltrovanou verzi těchto příběhů dávno předtím, než existoval Vatikán nebo král Jakub. Mnoho badatelů spekuluje, že Západ tyto verze ignoroval, protože odhalovali příliš mnoho o lidském potenciálu. Pokud by si lidé uvědomili, že mají přímé spojení s božstvím, možná by necítili potřebu podporovat masivní náboženskou instituci. Toto potlačování se netýkalo jen teologie. Šlo o kontrolu. A upoutalo pozornost největšího světového podcastera Joea Rogana, fascinovaného etiopským spojením. Joe Rogan, americký podcaster, strávil stovky hodin sezením naproti lidem, jako jsou Graham Hancock a Billy Carson, diskusí o věcech, které se zdají být v rozporu jak s vědou, tak s historickými učebnicemi. Jedním z témat, které si získalo miliony posluchačů, jsou skrytá tajemství náboženství, zejména křesťanství. Nejednou se vrací do Etiopie, protože se zdá být epicentrem příběhu, který nebyl plně vyprávěn. Joe se opravdu rozčílí, když si uvědomí, že verze dějepisu, kterou se učíme, je často jen upravená úprava. Když se podíváte na Etiopii, záhady je těžké ignorovat. Vezměte si například Aršu úmluvy. Zatímco většina lidí ji považuje za filmovou rekvizitu, Joe a jeho hosté o ní mluví jako o kusu starověké technologie. Ve městě Oksum střeží jeden mnich to, co tvrdí, že je skutečnou archou. To dokonale odpovídá myšlence, že etiopská Bible obsahuje technická tajemství, která zbytek světa ztratil nebo ignoroval. Rogan se na to dívá i optikou lidského vědomí. Nahlas se zamýšlel nad tím, zda starověké rituály v této etiopské Vysočině zahrnovaly dosažení vyšších stavů vědomí. Vzhledem k tomu, že jejich Bible má o 15 knih více než ta naše, vyvolává to otázky, jaký druh mentálních nebo duchovních cvičení prováděli. Přijde mu fascinující, že tyto texty by mohly být návodem k odemčení částí lidské mysli, které jsme zapomněli používat. To v něm vyvolává jeho slavný zájem o prolínání spirituality a vědy. Vidí souvislost mezi mystickými vizemi popsanými ve starověkých svitcích a zážitky, které lidé dnes prožívají v hluboké meditaci nebo změněných stavech. Jedním z největších posunů pro Joea bylo uvědomění si, že nejstarší formou této víry byla africká. Po staletí Západ zobrazoval tyto příběhy evropskou optikou se specifickým uměním a kulturou. Pohled z etiopské perspektivy mění všechno. Mění tvář Ježíše a kulturní kontext celého náboženství. Joe byl ohromen, když se dozvěděl, že zatímco Evropa se stále nacházela v temném středověku, Etiopie již uchovávala nejúplnější záznam o Kristově životě. Uvědomil si, že oficiálním dějinám křesťanství chybí nejdůležitější kapitoly. Joe se často ptá, co dalšího skrývají? Abychom na to odpověděli, musíme se podívat na knihu, které se Západ nejvíce bojí. Kniha Henochova. Kniha Henochova je jediný psaný text, který otřásá základy tradiční náboženské historie. Po staletí byla tato kniha západnímu světu neznámá. Ztratila se pro všechny, kromě písařů v Etiopii, kteří ji bezpečně uchovávali ve svém starověkém jazyce zvaném Gej. Díky tomu získala Etiopie masivní monopol na tajemství času a božská poselství. Text se nezaměřuje pouze na víru, ale také na skupinu bytostí zvaných strážci, kteří byli padlí andělé. Nebyli posláni Bohem ani neupadli v nemilost. Vydali se na zemi a začali sdílet zakázaná tajemství. Učili lidi, jak pracovat s kovy, jak sledovat hvězdy a dokonce i jak používat rostliny v medicíně. Pro ranou římskou církev byly tyto informace nebezpečné, protože naznačovaly, že lidský pokrok pochází ze zdroje, který nemohli ovládat. Nejbláznivější na tom je, jak strážci údajně ovlivnili lidskou genetiku. Kniha popisuje, jak měli děti s lidmi a vytvořili tak hybridní rasu známou jako Nefilim.
To Bibli dodává vrstvu biologického tajemství, kterou se Západ snažil setřít. Když si v etiopské Bibli čtete Ježíšova slova po vzkříšení, všimnete si něčeho specifického. Opakovaně používá frázi syn člověka. Tento titul je ústředním bodem knihy Enoch a ukazuje přímou souvislost mezi těmito dvěma texty. Je to, jako by Ježíš citoval Enocha, aby vysvětlil svou vlastní identitu. Tato souvislost činí rozhodnutí Římanů zakázat knihu ještě podezřelejší. Pokud by osoba, kterou uctívali, odkazovala na tento text, proč by ho pohřbili? Odpověď lze nalézt pouze v popisech svých cest, které Enoch podává. Popisuje pohyb portály na obloze a vidění země z pohledu moderního pilota, nikoli starověkého nomáda. Mluví o ohnivých branách a kolech v kolech, což znamená, že Enoch je plánem pro nadpřirozený svět, který teprve nyní začínáme znovu vnímat. Kniha Enochova je obrovským dílem skládačky času. Etiopská Bible však obsahuje tajnou kroniku nejmocnějšího artefaktu světa známého jako Kebra Nagast neboli sláva králů. Zatímco západní svět se zaměřoval na římskou verzi historie, tento text zaznamenával setkání krále Šalomouna a královny ze Sáby. Jejich setkání bylo mnohem víc než jen pouhou návštěvou dvou královských rodin. Výsledkem byl syn jménem Menelik, který se nakonec vrátil do Jeruzaléma, aby se setkal se svým otcem. Podle etiopských záznamů si Menelik po návratu domů přinesl s sebou archu úmluvy. To změnilo duchovní podobu celého světa. Text tvrdí, že kvůli určitým rozhodnutím učiněným v Jeruzalémě se božská přítomnost ve skutečnosti přesunula do Etiopie. Toto tvrzení představuje obrovský posun pro každého, kdo je zvyklý na tradiční příběhy Blízkého východu. Tím, že Etiopie tuto historii udržovala při životě, založila to, co nazývají Šalomounovou dynastií, a trvala na tom, že pokrevní linie judského lva pokračuje africkou linií. To znamená, že rodokmen Ježíše je přímo spjat s touto etiopskou historií. Po staletí používali etiopští císaři tento titul, aby ukázali, že jsou strážci tohoto posvátného spojení. Když se ohlédneme zpět na slova po vzkříšení, která se nacházejí v etiopské Bibli, Ježíš potvrzuje tuto specifickou autoritu. Mluví o Davidově trůnu způsobem, který naznačuje, že má fyzický i duchovní domov na zemi, na který zbytek světa zapomněl. Není to jen otázka víry nebo starověkých legend, protože archeologové našli ve městě Oxom masivní ruiny, které pocházejí přesně z doby královny ze Sáby. Objevili kamenné struktury a artefakty, které dokázaly, že tento region byl globálním centrem bohatství a vlivu. Tyto nálezy dodávají váhu myšlence, že Kebra Nagast je spíše historickým záznamem než sbírkou mýtů. Vykresluje obraz království, které bylo připraveno chránit nejdůležitější artefakty a pravdy světa, když v tom ostatní národy selhávaly. Pokud došlo k posunu v rodové linii, pak slova pronesená po vzkříšení nebyla určena jen Leventu, ale celému světu. Tyto svitky obsahují děsivé varování, které většina lidí nikdy nesměla přečíst. Zázrak vzkříšení v gay překladu. Většina západních verzí Bible pochází z řečtiny nebo latiny, které byly přeloženy do angličtiny. Etiopská Bible však používá starověký jazyk zvaný Gaes. Někteří lidé by si mohli myslet, že tento jazyk je zvláštní, protože je mnohem blíže kořenům světa, ve kterém Ježíš žil. Kromě etiopské Bible byla pro biblické učence důležitou knihou i etiopské synoxárium, které obsahuje zprávy o zázracích, jež se staly po vzkříšení a které se nikdy nedostaly do římské verze. Jedním z nejvýraznějších rozdílů je, koho Ježíš navštívil jako prvního. Zatímco západní Bible říká, že se zjevil Marii Magdaléně, etiopská tradice jasně uvádí, že nejprve šel ke své matce Marii. V těchto textech se s ní sdílí tajemství, která ji staví do role mocné postavy v duchovním světě. Je vnímána jako někdo, kdo pomáhá překlenout propast mezi nebem a zemí. Tato verze příběhu jí dává mnohem ústřednější roli v základech víry a zobrazuje ji spíše jako partnerku v misi než jako postavu v pozadí. Ježíš také strávil tuto dobu učením svých následovníků o duchovním boji, a nejen, že jim říkal, aby byli dobrými lidmi.
Dal jim konkrétní mocné modlitby, jejichž cílem bylo vyhnat temnotu a chránit jejich duše. Tyto texty dokazují, že lidé mají mnohem větší vliv na duchovní sféru, než se nám obvykle říká. Moc se tak vrací do rukou jednotlivce, nikoli instituce. Tyto modlitby za moc byly něco, co římská církev nemohla dovolit. Ale jak tyto knihy přežily plameny historie? Izolovaná pevnost. Etiopie přežila, protože je v podstatě pevností tvořenou horami. Zatímco zbytek světa byl dobýván nebo nucen ke změně svých náboženských textů, etiopská církev byla ukryta v námořnických horách. Do některých z jejich klášterů, jako například Debra Demo, se lze dostat pouze po silném laně po strmém útesu. Toto geografické stínění znamenalo, že když se římská říše nebo později islámské říše přesunuly touto oblastí, tyto knihovny zůstaly nedotčené. Byly doslova ostrovy na obloze. V 16. století dorazili portugalští jezuité s cílem vnutit lidem římskokatolickou Bibli. Chtěli zmenšit etiopské dělo na standardní západní velikost. To vedlo k násilnému konfliktu, protože Etiopané se odmítli vzdát svých starověkých svitků. Těchto 81 knih ručně opisovali na pergamen z kozí kůže více než 1000 let. Každý písař dodržoval přísný postup, aby zajistil, že se nezmění ani jedno písmeno. Toto oddanost vytvořilo přímé spojení s minulostí, kterou Západ během středověku ztratil. Dnes se tisíce těchto rukopisů nacházejí ve skrytých knihovnách na ostrovech jezera Tana, stále nepřečtené vnějším světem. V těchto nepřečtených rukopisech se skrývá zjevení, na které se Joe Rogan zmiňoval ohledně pravdy o tom, co Ježíš řekl o konci věku. Etiopská verze konce světa vypadá velmi odlišně od děsivých obrazů, které vidíme ve westernových filmech. Jedním z důvodů je kniha zvaná Kniha jubileí. Poskytuje specifický kalendář, který sleduje čas v cyklech 49 let. To mění celou časovou osu, kdy by měl nastat druhý příchod. Zatímco se lidé na západě hádají o datech, etiopské texty naznačují, že konec je spíše o duchovní obnově, než o náhlé katastrofě. Je to nelineární apokalypsa. To znamená, že svět prochází obdobími rozkladu a znovuzrození spíše než jednou konečnou zastávkou. Existuje také Petrova apokalypsa, která poskytuje mnohem podrobnější popis Antikrista. Popisuje tuto postavu jako někoho, kdo používá specifické druhy klamů, které zní překvapivě moderně. V těchto rozhovorech po vzkříšení Ježíš také potvrzuje konečný osud pozorovatelů. Byly to padlí bytosti zmíněné v knize Enoch. Vysvětluje, že jejich úsudek je klíčovou součástí nápravy světa. Někteří badatelé spekulují, že důvodem, proč byly tyto detaily ze západní Bible odstraněny, bylo udržet lidi v nevědomosti o tom, kde se v historii skutečně nacházíme. Pokud se naše časová osa změní, pak je naše chápání Kristovy podstaty zásadně chybné. Je možné, že Ježíš nebyl učitelem, ale kosmickým cestovatelem? Věda a etiopská Bible. Etiopská Bible popisuje vzkříšení nikoli jako prostý návrat k životu, ale jako naprostý vzdor vědě. Tyto starověké svitky hovoří o tělese tvořeném světlem, což zní pozoruhodně podobně jako to, co dnes kvantoví vědci studují, když se zabývají odlehčenými informacemi. Tyto texty se s myšlenkou 7 nebes a jiných světů spokojily dlouho předtím, než moderní teorie strun naznačila existenci více dimenzí. Dokonce i tradiční etiopské zpěvy známé jako Zema jsou údajně založeny na nebeských frekvencích zjevených Kristem. Když vědci konečně použili uhlíkovou metodu na datování germských evangelií, byli ohromeni, když zjistili, že tyto knihy jsou mnohem starší, než odborníci původně tvrdili. Tento objev je důvodem, proč se tolik lidí odvrací od standardních verzí historie. Zatímco 66 knih v typické Bibli poskytuje shrnutí víry, 81 knih v etiopském kanonu je kompletní příručkou křesťanské víry. Tato verze klade velký důraz na myšlenku, že království nebeské je moc nacházející se uvnitř vás. Tato změna perspektivy způsobuje globální pohyb směrem k původním africkým kořenům víry. Etiopie je nyní středem zájmu komunity hledačů pravdy, protože nutí k úplnému přehodnocení západní historie. Byl nám předložen zlomek pravdy a nyní se vynořuje celý obraz.
tento příběh má ještě kontroverznější vrstvu. Někteří badatelé spekulují, že slova po vzkříšení odhalují, že náš svět je holografickou simulací nebo duchovní zkouškou. V těchto starších svitcích Ježíš varuje před entitami, které ovlivňují lidské myšlenky a živí se strachem. Existují také proroctví o nadcházejícím slunečním záblesku, popisovaném jako světlo z východu, které nakonec navždy změní lidské vědomí. To je pravděpodobně důvod, proč Joe Rogan cítil tak velkou emocionální tíhu, když o těchto tématech diskutoval. Má to pocit, jako by lidstvo bylo osiřelo od svého pravého dědictví senzory, které chtěli tato tajemství utajit. Ať už tato slova vnímáte jako doslovné dějiny nebo kosmickou metaforu, jejich vliv je nepopiratelný. Zbývá nám jen přemýšlet, zda odstranění těchto 15 knih bylo prostou chybou, nebo úmyslným pokusem zabránit nám v realizaci našeho skutečného potenciálu. Myslíte si, že etiopská Bible obsahuje původní plán pro lidské vědomí? Dejte nám vědět v komentářích. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a stisknout zvonek oznámení, abyste už nikdy nezmeškali žádné z našich videí. Děkujeme za sledování.